Ej, a to je jaký film, ty vole. Jak je uřízlý. Tak tohle je náš pokoj, ta není náš. Tohle je naše chyta. Hej, tohle můj zlatoplné, ne, stará no, ty vole, to je nějaký člověk. Že natáčíš a dívá se to do země jako? Jo, ale to děláme hrozně často. Když si děláme videa, tady prostě víš, co 5 minut na někoho koukám a pak jenom takhle. A bavíme se, víš co. Já jsem hrozně kameraman. Fuj, to je smrad tady, ty vole. Nejhorší, když přijdeš prostě zvenku sem. No, teďka zatuchli, jo. Pojď se na oběd za chvilku. Chci vidět tak, podívej se na mě. Ej, nemáme nějaký normální pití? Asi ne, co? V prdele. Prdávej dole něco? Ale už my máš furt pití, co? No. Ty už včera to dá na sračky, co? Jo, dík. Cože? Ty včera to dá na sračky, co? Já? No. Jo. Jaký fotky, co tam máme? Jak tam ležíš, ty vole. Vypadáš nejhůř z nás. Ty jsi chtěl spát, že? Ty pak byl... To je hrozně něco drážno. Jich moc. Godlo, ty vole. Byl by pak večer do Daxy. Jo? Ne, protože mi to něco dráží, víš, já jsem alergik. Jasný, jo. Úplně jsem začal mít rýmu. To jsem slyšel, no. Tady za ní na dotočit něco jiného. Dotočit pavouky. Jako docela nuda tam, no.